Čau, já jsem Jedle, dneska si zahraju Under Falling Skies, což je print and play hra od českého autora Tomáše Uhlíka Uhlíře. Nedávno o ní Petr mluvil v ranní kávě, tak jsem si ji taky vytisknul, stáhnul z Board Game Geeku. Je to solitérní hra pro jednoho hráče a tématem je, že mimozemšťani útočí na zemi a vy v roli nějaký prostě vlády nebo něčeho se snažíte bránit svoji základnu. Jo, trošku to připomíná takovou tu starou hru, teď si nespomenu, jak se jmenovala, jak mám prostě ty mimozemštění, Space Attack, myslím, že se to jmenovalo nějak podobně, že mám mimozemštění, že jo, padají nahoře z obrazovky a vy dole takovým tím dělíčkem střílíte, tak je to jako podobný, ale to samozřejmě výrazně obohacený dalšíma mechanismama. Ta hra je poháněná kostkama, mám tady takhle, jsou vlastně ty černý a bílý kostky, každá má trošku jakoby nějaký speciální funkce, pak tam ještě možná nahoře vidíte ty modrý kostky, to jsou roboti, který si můžeme vytvořit v naší základně, který nám budou pomáhat. Vlastně celá ta hra je tvořená 9 kartama, ze kterých se stvoří tady ten herní plán. Jo, nahoře úplně je ta mimozemská mateřská loď, na ní ty zelené kostičky, tak to jsou lítající talíře, které budou postupně útočit dolů na naší základnu, což je tady tohleto dole. A já vždycky budu dělat to, že hodím tamhle těma kostkama, černýma a bílejma, a pak je budu přeřazovat sem, tady do té své základny, a budu aktivovat jednotlivé místnosti, alias pole, a získávat nějaký různý bonusy z toho. Jo, má to ten twist té hry je takovej, že vlastně vy podle toho, jakou kostku sem umístíte, tak podle toho určitý počet polí sundáte tam nahoře ty marťany dolů. Ale samozřejmě pak ta kostka je taky má silnější efekt. Jo, takže když představím ty místnosti, tak ty žlutý místnosti, ty mi produkují energie. To je tady tohleto, vlastně energie je nějakým způsobem platidlo za ty moje akce. Jo, tady zase vždycky pod těma místnostma vidíte ty blesky, tak to je podle počtu blesků, vždycky ta akce stojí určitý počet energie. Takže já když sem dám 6, ještě navíc tady je takhle modifikátor -1, tak to znamená, že ta 6 je modifikována na 5 a ve fázi vyhodnocení těch místností tak dostanu 5 energie. Jo, ale zároveň tamhle v tom stejném sloupci úplně ten marťan nahoře se posune o 6 polí dolů. Tak, když půjdeme dál, tak ta modrá místnost, ta dělá to, že si vytvořím robota, to jsou tamhle ty modrý kostky. Zase podle toho, jakou tam dám kostku, tak si vytvořím robota ve stejné hodnotě. Jo, zase tady je modifikátor -1, takže když tam dám 6, tak si vytvořím 5 robota. No a ten má výhodu v tom, že ho umístím do nějaký místnosti a on tam každý kolo bude pracovat a akorát se mu každý kolo bude snižovat hodnota kostky o 1, takže bude slabší a slabší a slabší, ale je to docela hodně potřebný. Tak ty oranžové místnosti, tak to je útok. Když se podíváte na té mapičce, tak tam vidíte takový ty výbuchy raket, jo? Takový žlutý prostě ohníčky. A u toho je vždycky modifikátor kostky 1+ až 6+, což je klasika. Podle toho, jakou kostku tady umístíte na tu místnost, tak pokud vám nějaký marťan zůstává jakoby v tom poli s tím výbuchem, tak vy ho sestřelíte dolů. Tak, tady tyhle ty je takový tyrkysová barva, nebo jak se jmenuje, s tou ufonskou hlavou, tak to je vlastně výzkum, to je způsob, jak se tím ta hra dá vyhrát. Jo, k tomu je tady vlastně tato kartička trošku bokem. A tam já se potřebuju dostávat přes tyhle ty hodnoty, jo, že vždycky musím vyzkoumat určitý počet těch technologií a dostat se až tady k té 12, jo, což je vlastně jakoby cíl dostat se sem a pak jednou kole vygenerovat aspoň 12 technologií a tím se to vyhraje. Jo, takže zase tady, když dám tu kostku, tak vygeneruju ty energie. No a v podstatě další místnosti už jsou buď to jenom větší, to znamená, když jsou třeba velký, tak tam můžete dát až 2 kostky, nebo až 3 tady dole. Musíte tam teda dát takový počet kostek, aby se ta místnost vůbec aktivovala, ale pak samozřejmě se ty kostky sčítají, takže to má nějaký lepší, silnější efekt. No a to je svým způsobem všechno, takže já asi začnu hrát. Uvidíme, jak mi to tady půjde s těma kamerama. Tak, mám tam docela dost vysoký hody, to může být a nemusí úplně dobrý. Takže nejdřív
Super je vyrábět technologie. Takže tady by se mi hodilo, když se podívám sem, tak tady mám, že potřebuju 3 a aspoň 1 a pak až 4, což teďka nemám šanci udělat. Takže tady aspoň můžu dát ty 4, což znamená, že já když použiju tady 5 a dám jí sem, tak tam nahoře Martian půjde o 5 polí. 1, 2, 3, 4, 5 a už neudělá vůbec nic. Tak, paráda. A teďka si myslím, že si udělám nějaké energie, takhle, to budou 3 energie, ale Marťan se posune o 4, takže ho posuneme tady do toho výbuchu, teoreticky bychom ho mohli zničit v tomhle kole. Tak, co dál? Že bychom ho teda rovnou odpráskli, já již použiju 1, 2, 3, 4, 5, 6, tamhle. Ale jo, proč ne? Tak jo, tak já udělám takhle, že tuhle 6 dám sem. Když by se to nějak hodil ten robot. Ne, vlastně já nemůžu udělat robota. Tak ne. Tak tady tohle toho máme střílet. Jo, což znamená, že on teďka na 6 minus 1, 5 plus zastřelí všechny ty mimozemštěny, které jsou na políčkách 5 plus. Zatím je tamhle 1 a 2 plus. Takže to je docela v pohodě. A teďka ještě mám tady tuhle tu kostičku. To je vlastně moje rypadlo, kterým se prohrabávám tady do podzemí a vyrábím nové budovy, kde můžu něco dělat, což jako bych chci, že se potřebuji s takým silnějším budovám. Tak já použiju tady tu 6, protože se posunu o hodně polí. 2, 3, 4, 5, 6 až sem. Tak. A zase dáme Martin půjde o 6. 2, 3, 4, 5, 6. Tady je červená šipka doleva, takže ten se posune sem. Když jsem teďka použil tu bílou kostku, tak přehodím. Hodil jsem 3 a tu dám, kam jí dám. Jo, ještě jsem neposunul tady pána o 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Což teda není úplně ideální, ale bohužel se nám tady takhle posune tohleto o jedno pole. A tady tu 3 dáme teda třeba sem, s modifikátorem minus 1, takže sem se posune o 2. Tak, teďka v jakýmkoliv pořadí můžeme vyhodnotit ty budovy, takže já si třeba tady udělám 3 energie, to máme 5, pak se tady prokopu, to bez ohledu na to, jak je to daleko, stojí 1 energii, takže takhle, teďka zastřelím Marťana, boom, to je taky za 1 energii, a tady za 1 energii udělám 4 technologie, tohle už nemá žádný efekt. Tak, no a teďka hrajou ty Marťani, nebo tak se posouvá tamhle ta mateřská loď. Jelikož jsem tamhle vstoupil na tu lítající talíř, tak už tady to má ten negativní efekt, že tady mám to rypadlo minus 1, což znamená, že se mi posune rypadlo zpátky, což teďka ještě není tak tragický. A musím tady vrátit lodičku někam, kde je prázdno. Tak, no a jdeme na další kolo. Jo, jinak možná jste si všimli, prostě vždycky to je, že v jednom sloupci nesmí být 2 kostky, jo, každá musí vždycky, jakože musí být. Tak, co tady máme? Tak, tady se mi docela líbí ta 6, že bychom mohli udělat hodně technologií. Ale kam se nám posune tamhle ten? 1, 2, 3, 4, 5, 6, celkem nikam. Tak fajn, jak to uděláme? Tak posuneme tohle sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takhle. Jakož jsem použil bílou kostku, tak přehazuju. Tak. Tady nám to udělá 6. Hle. Cíl této hry je udělat co nejvíc technologií. Tak půjdeme do toho. Takže tady dám 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. A teďka si myslím, že by se nám taky hodily nějaké energie. S tím, že použiju tady tu 3, abych se zase trošku prokopal. Takže přehodím tohle.
1 a 3, no, to budou 4 energie. Takže dáme jedničku sem, hop, hop, a trojku sem, raz, dva, tři. Tak, takže nejdřív čtyři. Jasně, já jsem ještě tady zapomněl posunout tady tohohletoho. 1, 2, 3, tady za to kopání, určitě. Jo. Tak, tak vyhodnotíme. Takže to jsou 4 energie. 2, 6. Tady se prokopem, to je za jednu. Tak, tady máme 6 technologií za jednu energii. A 5 technologií, 3, 2, za jednu energii. Tak. Dobrý. Tak, tamhle zase se posouvají Marťani. Tamhle tam červený čtvereček dělá to, že nám přijde tady posila. Tak, kam ho nasadíme? Musíme někam, kde je prázdno, což je ve prostřed, je prázdno. Takže ten půjde sem. Tak, no. Jdeme dále. Jo, tohle je zrovna dost jako blbej hod. Tak, už by jako nebylo taky od věci trošku začít tady pálit do těch Marťanů. Tohle to mě tady trošku zlobí. No co, tak použiju tady tu dvojku, co znamená, že on půjde jenom o jedno pole a půjde tady do toho výbuchu. Dáme přehoz. Tak, co to teďka mám? 4. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak já když dám tady tuhle pětku sem. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A tenhle jde teda sem. Takže už mám na 5+, což znamená, že tady tyhle odprásknu. Tak, a teďka, 1, 2, 3, 4, 5, pětku nemám. A tak možná bylo ještě fajn se trošku prokopat. 1, 2, 3, 4, půjde tam do toho 6+, no. 1, 2, 3, 4, aby jsme se tady prokopli. Přehodíme tohle a uvidíme, co tam padne. 3 a 5. Tak červený půjde opět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Červený o 3. Mazelný, raz, dva, tři. Tak. Takže, co tady máme? Takže za jednu energii se prokopnu sem. Teďka si vygeneruju 8 energií, což je stejně maximum je 7. A za 2 se střelím všechno na 5+, což je tenhle ten se nevrací. A bohužel ten už je na 6, takže ten asi to jedině můžem zmrazit. A zkusit to zastřelit v příštím kole, anebo nám halt dá jedno zranění. Tak, tohleto, tamhle se posouvají Marťani a to dělá to, že nás to posune zpátky o jedno pole na těch technologiích, což není vůbec hezký. Musíme nasadit tyhle. A jdeme dál. Tak, no, nemám tady žádnou jedničku. To je blbý. Ale... 3, 4, 5. Mám tady pětku. Tak v tom případě pětku dám sem, že to je 5+1. Aby jsme měli 6. A tak, jak je tady? No ale tady můžeme vyprodukovat nějaký energie, nějaký technologie. To je o 3, půjde sem. Teď by se mi fakt hodila jednička.
Abychom zmrazili tady tohodle. Dvojka, to je blbý. Ještě mám jeden přehoz, ale kam dám tady tu šestku? 3, 4, 5, 6. Takže to by mohlo jít sem, ale já to už tady mám. Já jsem ho ale určitě neposunul zase, že jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, jasně. Tak 4, jasně, tak můžeme tamhle toho nahoře. Proč by ne, tak to dám sem do těch technologií. 4, 6. Pojď, jednička. Ne, uf. Tak to je masakr. Toto schytáme. No, tak aspoň udělám pořádný postup v těch technologiích, si myslím. No, to budou dva ty. Dvě zranění. Tak, co znamená o 6, ten doplaval až sem. Takže nám tady dá jedno zranění, tenhle ten jde o 5, stačí mu jeden. To je taky jedno. Tak, teďka. S tímhle udělám 3 technologie, dostanu se jenom na 2, to nevadí. Tady na 6 plus zastřelím tohle za 2 energie. To máme hotový. Tak, teďka za jednu uděláme 12 technologií, což se dostaneme 6, 8, 9, 13, bohužel, no, o jeden. A 6, 5 energií, takže máme 6. Tak. Martiani plujou k zemi, zase nám posunou rypadílko zpět. Tak, musím nasadit tady tyhle ty frajery. No, tak uvidíme. Hážu strašně vysoký čísla. Normálně je to dobrý, ale nikdy se to úplně nehodí. Tak, no, jako teoreticky jsme schopní. To je 4 plus 7 je 11, takže bychom zase udělali tohle. By se dostali skoro až na konec, ale jako jedem hodně na krev. Ale tak co? Žijeme jenom jednou, jak se to říká. Tak, teďka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je dobrý. Tohle ten by šel to. Tak jo, tak dáme jednu šestku sem. To je 3, 4, 5. Ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takhle. Druhou šestku sem. Takhle. Máme šestku, takže přehodíme. Ježišmarja. Co jsem komu udělal? No, já si myslím, že dám tady šestkového robota. Ten se může hodit příště. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, pojď, teď si nějaký nízký. No, konečně. Tak. Hele. Tohle zmrazíme, ten nepůjde o nic. Budu mít dost energii. V pohodě. A sakra, se nám posune ten. To jsem si nevšiml. No, to se nám jezdila. Tak si dám tady tohle, ať se aspoň zase trošku posunem dál. Hop. Tak. Takže šestkový robot, toho si nechám asi až jako naposledy. Teďka máme tady 12 technologií za jednu energii. Tady jsme teda 4 plus 7 je 11, takže jsme tady. A to je tohle. Tady se za jeden se prokopnu. Tohle nedělá nic.
No, a teďka bohužel tamhle mateřská loď se nám posune o dva, což bude 1-2, takže nám tady zacpe tohleto, což je blbý. Takže nemá smysl sem dávat tohohle šaška, tak já ho dám sem. Tak. A to je jaký tady energie, ten robot. Jo, a ten tady bude každý kolo vyrábět, nejdřív v prvním kole vyrobí 6 technologií, což je super. Pak už jenom 5 a tak dál. Tak, teďka teda ta loď nás 1-2 posune zpátky. Tak, no. Blížíme se ke konci. Už je tady hodně raketek. Tak. Jak to udělat správně? By se bylo dobré to tady trošku odstřelit, ale zároveň se teda uvolnit ještě tohle. A tady tu jedničku dáme sem, aby jsme tohle posunuli do bomby. Tady je bohužel 5+, což když dám, což nám tady, No, je to úplně efektivní, ale já si nic dělat asi. Takže tady já budu potřebovat 5 a tu tady nemám. Tak halt, tady nám 4. Teď si vygeneruji nějaký energie. 3, 4 a přehodíme. 5 bych potřeboval. 5 tady je. 3, 4, 5, což nám teda dá zranění, ale aspoň odpráskneme nějaký trouby. Takže takhle, už máme jenom 2 životy. Tak. A následně, možná není úplně blbý, dám tady 1, posunu teda tu loď, že nám to udělá, že nám to zacpe tady tohle. A ono aspoň nám to nesežere ty 2 technologie. Tak, no a poslední, co můžu dát, je 4 sem, že jo. Tady nic, teďka nic není, protože to sežrala ta mateřská loď. Tak. Abych se prokop. Tak jo, takže tady máme za 3 energie vyrobené. Robot nám udělá 6 technologií za 1 energii a změní se na 5. Děkujem, pane, byl jste nápomocen. Tady si vygenerujeme ještě 2 energie, které zase tady spálíme tou 5, čímž zastřelíme tohle toho. Tak. A tady ještě za 1 energii se prokopnu sem. Tak. No a teďka se dostávám do takové fáze, že potřebuju hodit 2 6 a vyhraju. Tak uvidíme, jak se nám tu bude dařit. Jo, tady ještě zase posunu lodičku, takže pojede další posila. Jde sem. A mám ho třeba sem, no, to je asi jedno. Tak. Přejte mi štěstí. 1 6 by tam byla. 1 6 by tam byla. Tak tu si dám rovnou sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže tady ten borec půjde semhle. Teďka dám, sakra. Energie máme. Tak já použiju tady tu 2 na -1. Jejda, teď jsem nevím, kde jsem byl. Myslím, že tady. Tak, aby se posunul jenom o 1, aby mi tady nevlez tohle a přehodíme. Tak pojď, 6.
šestku. Je to tam. Je to tam. Takže si dám šestku sem, což teda znamená, že 1, 2, 3, 4. Bum, zbývá mi jeden život. Teďka musím ještě tohleto přehodit. A sakra. To jsem se trošku unáhlil, protože mě teďka tady zabije tenhle ten. Ale já jsem tam myslím, že měl jedničku, takže já jsem se mohl dát jedničku. On by se posunul jenom o jedno pole. No jo, tak to už se dá nic dělat. Tak jediné, co můžeme udělat, je, že tady dám dvojku jenom. Bum, vybouchnu. A tady dám, to je jedno, třeba taky sem. Takhle. No, bohužel, o kousek jsme se posunuli. Aspoň myslím teďka, už jsem. Jo, a tady já bych udělal těch 12 technologií a vyhrál bych. Jo, takže je to poměrně svěžný, je to zábavný. Samozřejmě trošku tam hrajou primity kostky, ale dá se říct, že jako první dvě hry jsem jako hodně nebyl schopný to vůbec dát. Pak člověk trošku pochopí ty mechanismy, hlavně, že musí hodně tlačit dopředu to kopání. Nebát se občas použít ten posun té mateřské lodi, abyste zaplácli nějaký ten negativní efekt. A hlavně jsou dobrý ty roboti, no. Že když je dáte třeba na to budování technologií, tak tady prostě se musíte hodně jako rychle dostávat dopředu, no. Samozřejmě občas, asi jsem tam pravděpodobně udělal nějaký chyby, že jsem zapomněl, většinou jsem si toho všiml, že jsem zapomněl posunout nějakého toho týpka, nebo často zapomíná tady zaplatit nějakou energii, tak se omlouvám, ale spíš to bylo takový jako demonstrativní, jak se to hraje, že já nevím, tady to mohlo trvat nějakých 20 minut, takže je to opravdu rychlovka. Když už člověk má tu hru trošku nahranou, tak si může zvyšovat obtížnost a to tím způsobem, že vlastně všechny ty kartičky jsou oboustranný a tady vždycky máte pak tu hvězdičku, to znamená, že ta strana je jakoby těžší, takže tam máte nějaký jakoby víc negativních efektů. Jo, tady to máte, že máte samý třeba ty mateřské lodě, takže se vám to bude hodně posouvat. Tady máte ještě relativně dost těch výbuchů. Stejně tak se dají otočit i ta základna se dá otočit a má tam pak jakoby trošku složitější ty místnosti. A tak dál. Jo, pravidla jsou v češtině super jednoduchý, je to vlastně takováhle dvojstrana, takže jaký 4 stránky, velice jednoduchý. Autor hry dobře komunikuje i na zatrolenkách, když máte nějaký dotazy, já jsem taky tam u jedné věci si nebyl úplně jistý, tak jsem se tam zeptal a během pár hodin mi odpověděl. Sami vidíte, že jako tam bude kvalita print and play nějak extra kvalitní, prostě je to na normální barevný tiskárně vytisknutý, ořezaný na ořezávačce dost, dost příšerně, takže je to jako křivý, okousaný, ale je to prostě hra zadarmo samostatně vytisknutá. Jo, tady, jestli vás to zajímá, tak kostičky jsem použil z roleplayera, úplně přesně ideální velikost, že jo, přesně padnou sem. No a tady tohle jsou prostě standardní kostky z Euroherry. Já jsem konkrétně teda použil Greenland od Phila Eklunda, že mi přišly docela dobrý ty barvy. Zelená, červená a tady tohle ta fakt odporná, odporná žlutá. Tak jo, to je všechno. Já vám děkuji za pozornost. Dneska to bylo hodně rychlý. Mějte se. Čau.